pojď, Míško. Ty pomáháš takhle, pojď tady. Pojď. A super. A to mi. Pozor, Leloš, běž dál. Takhle lezete. Ještě tu ne. Tobí, pojď, to je fuj, to je fuj. To tam je. To je fuj. To tam je. Někdo vysypal chipsy a to je fuj. Lelučko, co ty jsi tam viděla holubičku? Ty jsi viděla holubičku? Wow. Běh do balonku. Ryba. Ryba. Ryba, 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 ryba. Ani běž. Běž, Lilo. Celou dobu ty seš. Opatrně, opatrně, Liluš. Pozor na Lili. Co vy takhle padáte? Tady, Tereska. Kde je Tobík? Tady, Tobík. Tady, Šlomí. Ty takhle jdeš za Lilinkou, že plakala. No ty jsi hodná. Takhle jí dáme vždycky do blíčky. Já vyndám Lilinko, Lili asi nechce už sedět s kočárku, vy? Už asi nechce. No vy jste hodný na Lilinku. No vy jste hodný. Mami, musíme koupit. Co musíme koupit? Křižovatku. Křižovatku musíme koupit. Tak jo, tak až půjdeme v obchodě, tak koupíme, jo? Musíme ještě koupit víc malých zatáček, viď? A křižovatku. A závoru. Jo? Jo. Tak jo. Ma son qua?
ani... Anima. Anima. Inaba. אני בא. אני בא. אני בא. אני בא. אני בא. Vláček. Není. Tak bye, Vláčku. Bye, Vláčku. Bye. Houslový klíč. Ahoj, babulínko. Ahoj, babulínko. Ahoj, velký bubínko. Ahoj. Ahoj, ahoj malý kamarád. Ahoj, babulínko. Ahoj, babulínko. Mara. Ahoj. Co to je pštros? Kuku. אני הוצאתי את הלחם והגדי הוא פעם מהר מהר הוא רצה אלה דמי מימינקו ממי, נו, נו יאללה, מה זה? ליסט שקצה חלבי אוי כוזו אוי כוזו מחפשת משהו הנה תזלד על אותו אוטו תזלד על אותו צספד לה Bye bye, chuchinko. Bye bye. Lilush.
tam takhle má? What you doing, Lily? Lilie, co je to Lili? Osí. Oslí. Lili. No, baby, what's that, baby? Come on, come on. I know. But you're too slow. Lili, oslík.